Krásné úterý 7. dubna ráno. Vítejte u našeho dnešního ranního souhrnu trhu. Dobré ráno všem. Dneska to bude docela hutné, tak se na to rovnou vrhneme. Přesně tak. Půjdeme rovnou k věci bez jakýchkoliv zbytečných frází. Naší misí je dnes detailně rozebrat včerejší seanci, tedy to, co se dělo v pondělí 6. dubna 2026. A hlavně se podívat, co ty včerejší události reálně znamenají pro dnešní obchodování. Jasně, zdrojem jsou nám výhradně včerejší data, zprávy a analýzy přímo z Wall Street. Žádné spekulace navíc. Zaměříme se čistě na zprávy, které mají nějaký přímý dopad na akcionáře. Takže projdeme, co rostlo, co klesalo a o čem se prostě na trzích mluvilo nejvíc. Od fúzí přes výsledky až po nějakou tu makroekonomiku. A právě u té makroekonomiky bych chtěla začít, protože obvykle, když se bavíme o trzích, existuje tam jasná příčina a následek, že jo? No, zní to logicky. Fundament by měl řídit cenu. Jenže když se podívám na ta včerejší čísla, tak tenhle postup absolutně selhává. Včerejší seance vlastně přinesla mírný růst amerických akcí. Trh se snažil nějak prodloužit zisky z minulého týdne. Ale ropa přitom zůstává extrémně vysoko. Včera se ten květnový kontrakt VTI pohyboval někde kolem $112 za barel a červnový Brent u $110. Což už je v reálné ekonomice strašně znát. Cena benzínu v USA přesáhla $4.11 za galon. To je prostě šílený, ale to není všechno, do toho tu máme tu geopolitiku. Trhy reagují na to blížící se ultimátum. Které vyprší dneska večer. Přesně, zítra večer, tedy teď už vlastně dnes, v úterý ve 20:00, vyprší lhůta stanovená prezidentem Trumpem pro Írán k otevření Hormuzského průlivu. A tady podotýkám, my se k politice nijak nevyjadřujeme, prostě jen reportujeme situaci na trhu. Jasně. A ta situace je plná hrozeb. Wall Street mluví o možném zacílení na elektrárny a strategické mosty. Ale zároveň, a to je ten paradox, kolují zprávy o vyjednávání o 45denním příměří. Které ovšem Írán včera oficiálně odmítl. No právě. A teď mi to zkus jako expert vysvětlit. Máme ropu brutálně vysoko, hrozí reálná eskalace války a přesto včera akcie gigantů jako Exxon nebo Chevron klesaly. Je to tak? Exxon spadl o žádná celá 8%, Occidental o 1,3%. Proč, když by měli vlastně na drahé ropě vydělávat nejvíc? Hele, odpověď je, že trh z části prostě zaceňuje naději na mír. Algoritmy si vybírají tu pozitivní část zpráv a doufají v to příměří navzdory tomu íránskému odmítnutí. Odmazávají z těch akcí tu takzvanou válečnou prémii. Aha, takže ignorují realitu. Do značné míry ano. Analytici, například ti z Barclays, před tímhle včera dost ostře varovali. Říkají, že i kdyby válka skončila dnes odpoledne, ty dodavatelské řetězce a celá infrastruktura v regionu jsou strukturálně narušené. To se přece nespraví přes noc. Přesně. Narušení tam je na dlouhé měsíce dopředu. Trh tu fyzickou realitu podceňuje a hraje to čistě na sentimentální titulky v novinách. Takže papírový trh si žije vlastním životem. Dobře, pojďme k dalšímu sektoru, kde to taky tak úplně nesedí, a to je zbrojařství. V návrhu nového amerického rozpočtu je masivní nárůst výdajů na obranu. Obrovský. Mluvíme o nárůstu o 44%. Na $1,5 bilionu. A člověk by si řekl, že v tu chvíli firmy jako Lockheed Martin, RTX nebo Northrop Grumman musí prostě vystřelit o desítky procent nahoru. Jenže investoři se už naučili počítat trochu dál, než jen k velkým číslům v rozpočtu. Oni totiž řeší propustnost těch továren. Jakože to nestihnou vyrobit. Vlastně jo. Ty se ptáš, kolik z těch peněz se reálně přetaví do konkrétních faktur a objednávek už v prvním roce. A odpověď je, že mnohem méně, než by si vláda přála. Proč? Mají přece zaručený odbyt. To ano, ale chybí jim materiál. Dodavatelské řetězce u moderních zbraní jsou děsně složité. Nejsou čipy, není specializovaný titán a hlavně chybí inženýři s odpovídající bezpečnostní průvěrkou. Takže trh vidí ten 1,5 bilionu, ale ví, že ty zbrojovky to přes to úzké výrobní hrdlo prostě letos neprotlačí. To je hrozně zajímavý pohled. Odtržení toho slibu od té, řekněme, fyzické propustnosti. Každopádně kapitál je evidentně pořád v pohybu. A to ve velkém. Z těch včerejších zpráv jasně vyplynulo, že navzdory tomu makroekonomickému napětí jsou kapitálové trhy pořád do kořán. Březen byl úplně rekordní měsíc pro vydávání korporátních dluhopisů. A včerejšek nám taky potvrdil, že tradice takzvaného Merger Monday stále žije.
Jo, pondělí fúzí. Měli jsme tam oficiální potvrzení gigantické dohody v hodnotě 45 miliard dolarů. McCormick se spojí s potravinářskou divizí Unileveru. To je obrovská částka na dnešní poměry, zvlášť u potravin. A uzavření se čeká až v roce 2027. Co mě na tom ale zaujalo nejvíc, jsou ty parametry. McCormick platí 14násobek EBITDA a zvyšuje svoje zadlužení, tu finanční páku, z 3násobků na 4násobek? A to všechno v prostředí, kde jsou úrokové sazby fakt vysoko. Není to od nich trochu sebevražda, zvyšovat si takhle masivně dluh? Hele, oni to vnímají jako nutnost. Tradiční potraviny už organicky nerostou, takže si ten růst musíš zkrátka koupit. I když to znamená, že jdeš do obrovského rizika s integrací cizí firmy a poneseš obrovské náklady na ten dluh. Z potravinářských fúzí pojďme do farmacie. Tam to aspoň dává smysl z pohledu nějakých inovací. Akcie Soleno Therapeutics včera doslova vystřelily o dvouciferné hodnoty. Tam je důvod jasný, Neurocrine Biosciences je kupuje za zhruba 3 miliardy dolarů. Jasně, aby získali přístup k jejich lékům na vzácná genetická onemocnění. Tady se vlastně gigant rozhodl, že si místo vlastního výzkumu prostě koupí hotový produkt. Přesně, ve farmaceutickém průmyslu to je úplně normální praxe. Velké firmy fungují spíš jako takové distribuční dálnice a ty inovace si prostě nakupují od těch menších, agilnějších laboratoří, jako je právě Soleno. Což je vlastně docela podobný princip tomu, co se včera událo v technologiích. Marvell Technology. Ty jejich akcie za minulý týden vyrostly o víc než 12%. A včera se ukázalo proč. Nvidia potvrdila, že získá podíl v Marvelu za rovné 2 miliardy dolarů. Mají v plánu propojovat ty AI čipy na míru od Marvelu přímo se síťovými produkty Nvidie. A jak to mám takovou příměru? Jsem s ní. Přijde mi to, jako když si představíš Nvidia jako výrobce nejlepších motorů na světě a tohle spojení s Marvelem je jako instalace jejich vlastního prémiového turba do aut nějakých partnerských automobilek. To je docela přesné. Trh se totiž dřív docela bál, že Marvel ztrácí svůj tržní podíl. Ale tohle potvrzení od Nvidie, to je jako ta nejvyšší možná absolutní pečeť kvality. Nvidia by nevyhodila 2 miliardy, kdyby ta technologie nebyla špičková. Přesně tak. Nvidia dneska diktuje pravidla hry a pokud chtějí Marvel vázat na svůj ekosystém, je to pro Marvel výhra století. Zvlášť v AI infrastruktuře. S tou infrastrukturou souvisí i další včerejší zpráva. Akcie společnosti EcoStar rostly už 4. den v řadě. Včera sice jen o žádná celá 4%, ale pořád. Tam se ale hraje o úplně jiný příběh, že jo? O vesmír. Přesně tak. Důvodem je ta jejich partnerská firma SpaceX. Objevily se zprávy, že v SpaceX plánuje úplně gigantické IPO s cílovou valuací kolem 2 bilionů dolarů a včera k tomu proběhly úvodní schůzky s bankami. 2 biliony dolarů to je částka, která se prostě těžko chápe. A to, že z toho EcoStar čerpá benefit jen díky partnerství, ukazuje, jaký má SpaceX na trhu vliv. Pojďme se ještě podrobněji podívat na tu technologickou AI transformaci. Ono to vypadá, že všichni jen rostou, ale ta transformace už začíná přinášet specifické vítěze a taky poražené. Třeba výrobci hardwarových úložišť. No jasně, včera akcie Seagate Technology vrostly o 5,6% a Western Digital o 3%. Morgan Stanley dokonce označila Seagate za svoji top pick akci a zvedla jim cílovou cenu ze $468 na 582. Western Digital taky dostal zvýšení z 369 na 380. Důvod je podle nich neutuchající poptávka takzvaných hyperscalerů po fyzických úložištích. Jasně, všechny ty AI modely musí z něčeho čerpat data a někam je ukládat. A ta datová centra se prostě fyzicky staví a potřebují disky. Morgan Stanley uvádí, že tyhle firmy mají zaručenou pevnou cenotvorbu až někam do roku 2027. Jenže ne všichni výrobci součástek pro AI mají takhle růžovou budoucnost. Vezmi si Microtechnology. Jejich akcie se nedávno propadly o víc než 20%. To je obrovský sešup pro firmu, která dodává klíčové paměti DRAM. No právě, a důvod. Obavy z toho, že jejich jihokorejský konkurent zvažuje vstup na americký trh. Přes takzvané americké depozitní poukázky, ty ADR. Přesně tak. A to by pro Micron znamenalo ztrátu toho jejich výsadního statusu, že jsou jediným americkým dodavatelem těchto klíčových AI pamětí na americké burze. Ukazuje to, jak křehký ten AI hype může být, když do hry vstoupí reálná tržní konkurence. Monopol se rozpadá
a marže půjdou dolů. Další technologický obr, který včera mírně ztratil zhruba o žádná celá 6%, byl Oracle. Oznámili jmenování nové finanční ředitelky Hilary Maxson. Přichází ze Schneider Electric, jestli se nepletu. Ano, a bude mít před sebou fakt extrémně náročný úkol, musí uřídit obrovské kapitálové výdaje na budování těch nových datových center a to nejdůležitější, trh očekává, že Oracle bude mít čistě kvůli těmto masivním investicím negativní volné cashflow až do roku 2030. To je něco, za co by investoři dřív firmu roztrhali na kusy. Jasně, firma bude pálit peníze další 4 roky a přesto včera klesla jen o 0,5%. Protože trh pochopil, že buď tyhle miliardy teď spálíš a postavíš tu infrastrukturu, nebo prostě na trhu s AI skončíš. To je naprostá změna paradigmatu u investorů. Z dalších zajímavých skokanů v technologiích včera Applovin přidal téměř 7%, zavíral na $412. Wells Fargo jim totiž zvedla cílovou cenu na $560. A Monolithic Power přidal 5,5%. Letos už jsou v plusu o 30%. Technologie zkrátka pořád táhnou. Ale pojďme k odvětví, kde se názory dost rozcházejí. Kybernetická bezpečnost. Už koncem března tyhle akcie docela oslabily. Tam byl ten strach z umělé inteligence, že? Ano, protože Anthropic představil ten nový AI model, který se jmenuje Mythos. A ukázalo se, že ten model je mnohem lepší a rychlejší v hledání zranitelností v kódu než lidé. Takže investoři si to vyhodnotili tak, že firmy z oboru kybernetické bezpečnosti ztratí biznis. Přesně. Jenže, a to se mi vysvětloval už dřív, analytici to vidí úplně naopak. Jak to teda je? Hele, je to jednoduché. Ta nová umělá inteligence extrémně rozšířuje prostor pro útoky. Ten takzvaný attack surface. Hackři totiž tyhle modely okamžitě začnou používat proti firmám. Aha, takže to není obrana, ale spíš další zbraň pro útočníky. Jasně, takže to, že má AI lepší schopnost hledat díly v systémech, vlastně reálně zvyšuje poptávku po těch tradičních kyberbezpečnostních firmách. Aby se podniky ubránily, musí si ty experty stejně najmout. AI ty firmy nenahradí, ona jim zajistí další zakázky. Takže výprodej kvůli panice, která nebyla opodstatněná, dobře. Teď ale uděláme ostrý řez a opustíme ten B2B technologický sektor. Pojďme k běžným lidem, spotřebitelům a k firmám, které na ně spolíhají. Tam ta realita totiž vypadá o dost hůř. S drahým benzínem a vysokými sazbami. Přesně. Podívejme se třeba na Teslu. Akcie včera klesly o víc než 2%. JP Morgan naprosto zmasakrovala odhady zisku na akci pro první kvartál. O kolik to snížili? Z původních 43 centů na pouhých 30 centů. A osekali jim i výhledy na roky 2026 a 2027. Jako důvod uvádí slabé dodávky aut a to, že prodejům prostě chybí síla. Lidi si zkrátka drahá auta na drahý úvěr teď nekupují. To je prostě to prostředí vysokých sazeb. Ale Tesla nebyla včera tím největším propadákem. Ne, absolutní katastrofa se odehrála u společnosti The Trade Desk. Ty akcie se ještě v prosinci 2024 obchodovaly za $140 a včera ležely na $20. To je neskutečný pád. Firma zřejmě řeší obrovské spory o poplatky s těmi největšími reklamními agenturami na světě, jako je Publicis, Vabrio, PP a Omnicom. A mě by u toho zajímala jedna věc. Ty jsi expert na valuace. No, povídej. Já vidím pád ze 140 na 22, takže logicky mě napadá, není to teď prostě levný nákup, nejsou tohle slevy, do kterých se vyplatí naskočit. Hele, to je hrozně nebezpečná úvaha. Tady podle mě dochází k té takzvané kontrakci valuace, multiple contraction, a to je typická past na hodnotové investory. Můžeš to trochu přiblížit? Jasně. Když ti zpomalí růst zisku, trh už ti není ochotný platit tu vysokou prémii. The Trade Desk se i po tomhle masivním pádu na $22 pořád obchoduje na 18,5 násobku odhadu zisku pro rok 2026. Aha, takže ona vlastně ani teď není levná. Přesně tak. Ta firma byla předtím tak strašně drahá, že ten pád je jen návratem k nějaké drsné normální realitě, když už nedokážou růst kvůli těm sporům s klienty. Není to sleva. Je to přepracování celého modelu té firmy. Takže ruce pryč. Tohle mimochodem nebyla jediná spotřebitelská firma, co včera dostala ránu. Williams-Sonoma dostala jasné prodejní doporučení. Což dává smysl. Jsou kriticky závislí na těch diskrečních výdajích domácností. Přesně. Lidé teď neutrácejí za drahé vybavení do kuchyně. A to samé Carvana.
Ta byla snížena od Bank of America kvůli obavám, že drahá ropa a vysoké úroky toho běžného spotřebitele už prostě úplně vyždímají. Takže ojetá auta na úvěr jdou taky stranou. Bank of America mimochodem snížila hodnocení i u Dow Chemical, ti spadli ve včerejším premarketu o 3%, protože si myslí, že ta jejich nedávná rally, která byla tažená ropou, je dlouhodobě neudržitelná. Takže ten tlak na spotřebitele se ukazuje úplně všude. Až na pár světlých výjimek, třeba jídlo a zábava. Tyson Foods včera sice mírně klesly, o 0,25%, ale od BOFy dostali zvýšení doporučení. Proč zrovna oni? Důvod je prý ten, že lidé čím dál víc přechází na diety bohaté na bílkoviny. A ukazuje se, že tyhle prodeje masa nejsou ohroženy ani těmi novými léky na hubnutí ze skupiny GLP-1, čehož se trh předtím strašně bál. Lidi zkrátka ty proteiny kupují dál. Aha, to je zajímavý posun. A co ta zábava? Netflix včera narostl o necelá 2%, Goldman Sachs vydala nákupní doporučení s cílovkou na $120, zaznamenali tam velice pozitivní vývoj na trhu s reklamou, těsně před jejich blížícími se výsledky. Takže večer si dáme steak a k tomu film s reklamou. A k tomu nějaké pití, protože pozornost se teď hodně upírá taky na Constellation Brands. Od nich se očekávají výsledky za to čtvrté fiskální čtvrtletí roku 2026. Jejich akcie letos posílila už o 10%, ale pořád se drží pod odhadem své vnitřní hodnoty, což je $220. Tam je ale jeden háček, ne? Změna ve vedení. Jo, tento měsíc nastupuje nový generální ředitel. A tak trh napětě čeká, jestli od nich vůbec dostane nějaký výhled na ten další rok, nebo jestli ten nový CEO raději stáhne zataženou roletu, dokud se nezorientuje. To bývá častá strategie, takže radši opatrnost. Přesně. Pojďme teď ale od jednotlivých spotřebitelů k těm úplně největším penězům na Wall Street. Zajímá mě, jak tu současnou situaci vlastně čte ten nejmocnější bankéře světa. Mluvíš o Jamie Dimondovi a jeho každoročním dopisu akcionářům JP Morgan. Přesně tak. Ten dopis včera vyšel, má letos 50 stran a já si z něj vytáhla pár klíčových bodů pro dnešní obchodování. Třeba k té umělé inteligenci. On byl vždycky dost skeptický k různým hypům. Jak to vidí teď? Právě, že docela pozitivně. Jasně píše, že AI podle něj rozhodně není žádná bublina a přinese obrovský skok v produktivitě. Ale hned jedním dechem varuje i před obrovskými riziky, zejména kyberútoky a deepfakes. Což se zase oblouté v reci k tomu, že ty kyberbezpečnostní firmy budou potřeba. Rozhodně. Druhý bod, který mě tam zarazil, bylo jeho varování směrem k trhu se soukromými úvěry, k tomu takzvanému private credit. A to je podle mě něco, co by měli posluchači zpozornět. Co přesně k tomu píše? Píše, že ocenění těch aktiv je netransparentní. Ztráty jsou už teď podle něj o něco vyšší, než by normálně měly být. On sice nepovažuje private credit za nějaké obří systémové riziko pro celý svět, ale velmi důrazně před ním varuje retailové investory. To je celkem logické. Když nemáš tu denní burzovní likviditu a cenu, nevíš, jakou hodnotu ten tvůj podíl reálně má, dokud to celé nekrachne. Třetí bod, Dimon ostře skritizoval ty nové kapitálové požadavky od regulátorů. Stěžuje si, že JP Morgan prý teď musí držet o 50% víc kapitálu na většinu půjček ve srovnání se středně velkými bankami. To jim samozřejmě ukrajuje z marží. Jasně. A ten čtvrtý, asi ten nejdůležitější bod pro nás všechny, jeho makroekonomické varování. Podle něj prostě americký spotřebitel slábne a tím, jak on říká skunkem na párty, bude ta pomalu rostoucí inflace, která je dál živená válkou a cenami komodit. Což naprosto zapadá do toho obrazu s tou ropou nad $110, o kterém jsme se bavili na začátku. Přesně. Mimochodem, včera se děly věci i mezi dalšími giganty v tom finančním sektoru. Třeba akcie Invesco klesly o víc než 5%. Tam do toho hodil vidle BlackRock, že jo? Hodil a pořádný. BlackRock podal žádost o úplně nový ETF fond na Nasdaqu 100 pod tickerem IQQ, což je ale přímý útok na takovéto zlaté vejce Invesca, jejich slavný fond QQQ. Takže obří cenová válka o poplatky na obzoru. BlackRock jim jde přímo po krku. Bez slitování. Naopak akcie takového Robinhoodu a BNY Mellon včera rostly. Tam je docela jasný důvod. Jde o ty dětské účty.
Jo. Oznámili totiž, že budou spravovat takzvané Traub accounts, to jsou účty pro děti, které byly zřízené v rámci toho zákona One Big Beautiful Bill Act. A tady jen znovu připomínám, politiku nehodnotíme, jen se díváme na tok peněz. Přesně tak. Ale ten tok peněz začne už brzo. Příspěvky do těchto účtů začnou proudit už 4. července. Trh to u těchto dvou firem vnímá jako obrovskou biznesovou příležitost a obrovský příliv kapitálu, takže jejich akcie jdou nahoru. Není divu. A máme z finančního světa ještě něco. Máme tu jednu opravdovou libůstku na konec finančního okénka. MicroStrategy. Vykázali totiž účetní ztrátu a teď se podrž. 14,5 miliardy dolarů v prvním čtvrtletí. 14,5 miliardy? Ano. Důvodem je to, že cena bitcoinu spadla o víc než 20%, ale ta pointa je jinde. Co udělali s touhle obří ztrátou na krku? V dubnu nakoupili další bitcoin za dalších 330 milionů dolarů. No, k tomu je potřeba dodat podstatný kontext. Ta ztráta je sice obří, ale je účetní, nebo taky nerealizovaná. A pro chod té firmy je mnohem podstatnější jiný údaj. Jim totiž zbývá přes 2,25 miliardy dolarů ve volné hotovosti, takže mají pořád obrovský polštář. Což jim zjevně dodává odvahu pokračovat v nákupech i při poklesech. Jasně. Trh je na jejich výkyvy zvyklý a ta hotovost je drží v klidu. A to nás dostává k samotnému závěru. Poslední provokativní myšlenka, kterou včerejší data otevírají. Na jednu stranu jsme viděli páteční data z trhu práce, která sice ukázala silný růst pracovních míst, ale ty mzdy rostly jen o takových slabých 3,5%. Což je reálně problém. Prosto nevyhnutelně posune ten nadcházející report o inflaci strmě nahoru. A teď se nabízí otázka. Přichází moment, kdy se ten obyčejný americký spotřebitel už definitivně zlomí pod tím tlakem reálných nákladů? Nebo naopak, a to je ta druhá strana mince. Nás z té případné stagflace dokáže vytáhnout ta nevídaná produktivita toho AI sektoru a obří investice firem jako Nvidia a Oracle. To je otázka za milion, spíš za bilion. Trh zatím evidentně přešlapuje na místě a prostě čeká na další důkazy. A my budeme čekat s ním a analyzovat to. Přesně tak. Zítra jsme tu s další porcí. Podrobnější výpis všech dnešních zpráv naleznete v popisku podcastu.